ještě tak bolí hlava, Walter? Trochu. Už včera jsme to přetáhli s tím chvastem. Čeho ani nemluvil, já jsem se ještě nepodíval do peněženky. A ty jsi hrál vlastně automaty. Jo, jo. Já tě stejně nechápu, kamo, jak to můžeš furt hrát. Stejně potom přijdeš za mnou a půjčíš si, vole. Hej, kurva, já jsem ti snad říkal, že ty prachy vrátím, ne do piče. No a ten litr, co jsi spůjčil před týdnem? Kurva, já nesem banka, pičo. Jo. Hej, nafukal jsi vůbec kola, dívej po jaké jdem cestě, vole. A ne, nafukal, to je dobré. No, tak jestli pichnem, spravuješ to ty. Co by měl spravovat, no. Kurva, nebude nervózní, cípe. Jo, jasné, jasné. Hej, už mi to sere, kurva. Já už ti nepůjčím ani korunu, robiče. Stejně mi vždycky půjčíš, vole, bo si normální ocas, furt za mnou lezeš. No říkám, že jsi normální ocas, protože nikdo jiný by tvoje keci neposlouchal, jenom já je poslouchám. Co, co si o sobě myslíš, do piči? No, co bych si o sobě myslet? Jsi ocas, no. Takže já jsem ocas. Já jsem ocas. Jo, jsi normální ocas. Stejně ani nevíš, kolik ti dlužím. Vyba jsme spolu skončili tam. Já ti to spočítám. Takže, včera jsem ti půjčil 500, tak. Před týdnem jsem ti půjčil liter, předtím jsi potřeboval na žrádlo, tak jsi ode mě půjčil 3 kila, tak to máme. O, 8 na 7, kamo, no, tak co mi na to řekneš teďka, no? Co, 8 na 7? Jebat. Ty pičo! Kurvené pneumatiky! Tak.